Dámy a pánové, již po několikáté dnes vás tady vítáme u živého vysílání v rámci CEE Champions. Skupina C už je v plném proudu, pomalu ale jistě se dostáváme ke zdárnému konci. Před malou chvíli jsme, troufám si říct, je vyprovodili z ligy tým Content Planet. No a uvidíme teď, kdo se posune do další fáze soutěže v rámci zápasu mezi celky Sampi Tipsport a týmem Sacramento. Winners bracket a jeho finále je tedy tady. No a už nyní se dozvíme, nebo lépe řečeno během několika následujících desítek minut se dozvíme, kdo se tady posune v rámci celého turnaje dál a kdo ještě bude muset o celé pokračování bojovat v rámci tedy tého lower bracket finále, které taktéž bude následovat po tomto finále. Já tady vítám i Lomistra, který se mnou tady bude komentovat tenhle zápas. Čau Lomistře, jak vidíš tohle klání, které nás teď čeká? Ještě jednou hezký večer i z mé strany. Vítám vás taktéž u toho zápasu. No, já budu věřit a myslím si, že to tak se mnou bude sdílet teď i většina chatu, většina našich diváků, že by Sampi to měli snad zvládnout. Věřím tomu, že by mohli. Na druhou stranu, když si to vezmeme, se to těžko odvozuje třeba do nějakých zápasů předchozích, protože když si to vezmeš, tak prostě třeba právě Sacramento, tak ti porazili Martin 16-5 a na druhou stranu Sampi tak porazili Content Planet dokonce 16-10 tady. No a na druhou stranu zase Martin, tak teď porazili celek Content Planet. Takže z toho do toho to těžko usoudíme, jak to bude vypadat. A věřím tomu, že by to Sampi mohli dát. Oni jsou teď trošku zvyklí asi na ty lanky, dovolím si říct, po tom, co tady prostě nám proběhlo to mistrovství Slovenské republiky. A my půjdeme na Ancient. Wow. To byl tam právě ten zvukový efekt, kterým jsem tady doprovodil ten map peak. No, tak se nechme překvapit. Jak se tady jedné či druhé straně povede, já se každopádně ohromně těším, co nám tady borci předvedou. No a úvodní pistolky už se nám tady blíží, za malou chvíli se tady dostaneme do samotného středu dění a doufujeme, že tenhle zápas tady nebudou provázet žádné technické potíže. Teď už se ale pojďme nechat unášet touhle skvělou mapkou. No a úvodní nožíky. No i když to nejsou nožíky, tohle jsou prostě dva staky na Bčko, já jsem si říkal, co se to tady děje, no a zatím se tady děje kompletní čestka v podání hráčů Sacramento, Rudko odpovídá na Derniera, nicméně to právě na něm společně se systémem, aby tady zvládli 2v4 a vzhledem k těm životům si nemyslím, že by to měl být úplně reálný scénář. Pravděpodobně ne, tohoto pravděpodobně už si Sacramento pohlídají, hlavně My Last Chance, ten tady našel systém a Rudko už je v 1v4. No a Impozony, ten se o něj postará. Mimochodem, já když jsem poslouchal předtím právě anglický stream téhleté soutěže, tak tam komentátoři říkali, že z těch hráčů oni znají Darbra a Questna, pokud se nemýlím. No a my už samozřejmě tady u nás známe právě ty další jména, systém, který do mého se nejvíc asi ukázal na téhleté scéně, když ho vzali do Esuby. Ještě bylo, mám pocit, v sestavě Hanky G, Shock, Zetko a Fraget. Tak právě myslím, pátý byl systém a v tu chvíli se trochu ukázal. A od té doby putuje tak nějak těmihletými sestavami na té už vyšší české scéně. No a Impozory, který tady taktéž putuje právě po tomhletom sajtu. Tady nachází nějaké ty Fragy MP9, no a jeho teammate mu taktéž pomáhají, Sacramento jednoduše a rychle na druhém bodu. No vidíme, jestli tam přijde ještě i ten třetí budík, anebo zda teď už borci ze Sampi Tipsport najdou tu svou odpověď. A zda tedy zase nějakým způsobem sklidní ten streak, který si tady Sacramento vybudovali. Tedy dvou golech parádní práce, každopádně Imposonyho, který tady na té rampě společně s AXem opravdu, nikoliv s AXem, ale samozřejmě Axisem ukázali ten svůj střelecký um. No a jak už jsem zmiňoval, pojďme se unášet vírem třetího kola, protože tohle vypadá na nějaké ty rozhazovačky směrem k tomu Ačko a uvidíme, jak se tam ruský střelec Nikem Movel zatočí, protože v tom templu by určitě mohl najít nějaké ty damage, každopádně zatím je to Darver, který otevírá na Myla střince, Daniel ale vrací na zpátek.
onem zmiňovaný mobil tady teď Kempy ve smoku, to by mohla být velmi zrádná pozice. No tak uvidíme. Co nevím, jestli no, právě mluvil, ten tam našel questna. Jar zkouší ještě nejít Rutka, ale Rutko, ten mu říká jasné ne. Každopádně musí si hlídat i další své soupeře, právě mluvil, ten je tady ještě stále. Zalezlý v tomhle, v té budově, Rutko dostává nepříjemně nejtováno na 22, no a tady už přichází mezi tím impozony, který by chtěl třeba Rutka odchytit a on už ho slyší, posílá mu tam ty nepříjemné hity, navíc tady musel spotnout, myslím si, dokonce i Zury se, pokud se nemýlím. No, přišel tam není nějaká ta damage bomba, je roztíkána, to je výhoda určitě pro Sampy, navíc Zuris tady nachází jednoho ze svých soupeřů, ale problém pro něj je, že je na 22 životech, teď už přichází o život, no a je to jenom systém v 1v2, tohoto není vůbec jednoduchý, musí si hlídat své soupeře, tuší kde jsou, slyší tady vybíhat jednoho z nich a nakonec tam tady posílá impozorního k zemi, no ale pozor na to, tady Move stále přežívá s nějakým 12 životem a systém, ten zvládá tu 1v2 a první bod tak míří na stranu Sampy Tip Sport. 1v2, no 1-2 je to teď aktuální stav, tak uvidíme, jestli to bude podobně easy jako průběh minulého kola, nebo za to bude cesta trnitá, no nechme se překvapit. Osud kola čtvrtého je teď pouze v rukou 10 hráčů, celkově tedy 5 hráčů na každé straně, no uvidíme, která z těchto dvou side nakonec bude úspěšnější. Samozřejmě my držíme pěstičky a doufáme, že se bude jednat o stranu s názvem Sampy Tip Sport, která se zatím šikuje zase znova před tím bečkovým sidem. Myslím si, že položiště, které je celkově v rámci mapy Ancient zatím to více využívané, ono celkově i díky té dobře rozhoditelné utilitě a následně velmi dobrému holdu, si myslím, že právě proto hráči takeují bečkový side. No nechme se překvapit, jak jednoduchý či složitý právě ten take bečka bude. V tomhle kole zatím to nevypadá na nějaký výraznější úpor, který by se tady jevil ze strany týmu Sacramento, navíc Impulsony misuje své shoty, ani Axis tady přes ten smoke nenajde žádné hity, ale padl tam Rutko za sluhou Myla Chance, nicméně ten je teď poslán k zemi, právě dár Brema, Axis teď rozjíždí svůj smrtonosný souboj s jedním z těch protihráčů, Zury se nakonec stává jeho katem, ale teď už to je jen a pouze na questovi, aby zvládl 1v2. Nakonec dobře děruje s tím rem na Movela, ten nakonec OK, bude i usmrcen, už jsem chtěl říct, že to zvládne tento ruský střelec nějakým způsobem stěknout, to se ale neděje, no a teď 1v1 pro Questona proti Dernierovi, no a tady není čas na defuse, výborná práce tohoto ostříleného mazáka, no a rázem je to 2-2, protože bomba na večkovém sideu v tuto chvíli exploduje, Dernier nezmůže nic, no a pojďme teď držet palečky do kola pátého, ale abyste se nenamohli, tak si dejte chvíli pauzy, protože teď tady přichází zároveň technický timeout. To opět technická pauza, něco co nás tady sužoval už ten minulý zápas, no je to tu zase. Já už jsem to dneska říkal, technická pauza je to, co i komentátor vidí strašně nerad. Protože nikdy neví, jak dlouho ta pauza potrvá, co se přesně děje a tak dále. Už jsem to vysvětoval, no a... Nebudu to asi celé zbytečně opakovat znovu, ale je to hrozně nepříjemná věc z mého pohledu. Taky během castu zažívám rozhodně příjemnější věci, než je technická pauza. No ale co už, platí to, nebo nikoliv platí, ale samozřejmě patří to k tomu CSku a někdy ty pauzy jsou prostě jednoduše potřeba, přeci jen úplně tak z hlediska a z pohledu hráče nechceš hrát s nějakými těmi technickými issues, tak... Doufejme, že se právě ty problémy co možná nejdřív opraví a že budeme schopni pokračovat rovnou do toho pátého kola. Uvidíme, zda tady máme nějaké zprávy z režie. Zatím tam nic nepřistálo, takže doufejme, že se bude jednat opravdu kratičkou technickou pauzu, i když teď už tam pomalu jistě něco naskakuje. No, bude se jednat, doufejme tedy o minutkovou záležitost, tak věřme, že to bude opravdu velmi rychle nějakým způsobem srovnáno a v pohodě. Přeci jen zápas je v samotném začátku, aby byla by obrovská škoda, kdyby se něco tady pokazilo. Teď už ale máme zprávy, že jedna ze stran, jeden tým měl nějaké technické potíže v podobě lagu a bylo tedy nutné změnit server.
Teď už ale během několika následujících sekund, potažmo tedy té minutky, by už se mělo jít opravdu zpátky do hry. No, tak doufejme, že to brzy přijde. Mimochodem, hned, co se nám to tady odstartuje, bychom mohli zkontrolovat, jak na tom jsme s časem. Abychom neměli zase nějaký delay, protože jsem něco zahledu v chatu, že jsem popředu. Což bych byl nerad. Přece nemůžu vám spojovat něco, co jste ještě neviděli. Není to příjemný. Tak uvidíme. Já teď třeba na streamu tak už vidím tváře našich kolegů z toho anglického streamu. No a doufám tedy, že se to už brzy zprovozní, když si říkal, že je to jenom takovýhle rychlý. A půjdeme zpátky do hry, protože nás to rozhodně zajímá. Jsme sotva v nějakém pátém kole, takže ještě toho je hodně před námi. No je možné, že tam došlo zase k nějakému tomu desinku, to se vám omlouváme, ale zkrátka a jednoduše to je ten ta neduha, která nás provází celým onlineovým komentováním. Už abychom mohli si odkomentovat něco ze studia, protože ono, co si budem, ty lanky prostě mají svůj vibe. Věřím, že kouzlo onlineu taktéž někoho může případně zaujmout, nebo jakli to nazvat, ale lanka je lanka. Myslím si, že neznám člověka, který by měl radši z hlediska takové té atmosféry radši online, než právě LAN prostředí. Ne, určitě ne. Upřímně, nezažil jsem ještě lanku na vlastní kůži, nebyl jsem na lance, ale stačilo mi vidět prostě ty streamy odsud. A vím, že tam chci. Vím, že tam pojedu se podívat, no a vím, že to je prostě něco, co musí být pro diváky a pro fanoušky strašně super. Proto se těším na to, že právě třeba mistrovství České republiky v počítačových hrách proběhne jako LAN akce s diváky, pokud se samozřejmě nestane už nějaký šílený zavírání, jako to bylo třeba loni. Tak by mělo klasicky to proběhnout na ten event na tom brněnském výstavišti a ten něco, na co já se strašně těším, protože viděl jsem starý záznamy, viděl jsem, jak prostě tam hráči hypujou jména svých týmů, jména svých oblíbených hráčů. A takhle to má být. Tohle to my chceme vidět u těch velkých eventů. Jedna lanka teďkon skončila, tím bylo MSR, ze kterého se mimochodem Sampy vrátili včera nebo dnes. No a teď jdu zase zpátky na online. Je to i jiný game style od těch týmů. Protože přece nemůžeš dělat úplný prasárny, jakmile seš na lance, nebo ti přijde se to někdo s tebou z enemy týmu vyřídit. Tak uvidíme. Se nám ty lanky postupně zase vrátí ve větším množství. No byla by to opravdu zajímavá scénérie, kdyby tam opravdu někdo to přišel vysvětlit, jak se říká ručně a stručně svému soupeři, že takhle prostě ne. Takové ty zprávy, co jsou často k vidění v nějakých těch pagových hrách, kde často třeba nejste úplně nejtolerantnější vůči svým spoluhráčům nebo protihráčům, tak na tom LANu to přeci jen dostává trošku jiný vibe, trošku jiný feeling a bylo by poměrně zajímavé tam si ustit nějakou tu toxickou hitparádu a následně tam dostat, jak se říká, pěkně, jednoduše vysvětleno, že takhle prostě ne. Kdo ale dostává vysvětleno, minimálně v těch posledních dvou kolech, tak to byli hráči Sacramento, protože Sampy Tip Sport teď budou chtít navázat na úspěchy z předešlých dvou roundů, no a v kole pátém věříme, že se dostanou do průběžného vedení v poměru 3-2. Věřme tomu. 3-2 to určitě bude. Otázka pro který celek. Ale my věříme právě tomu, že by to mělo být pro Sampy. Ten hero op na straně Sacramento může být silný, ale nemyslím, že by měl stačit na to, aby si poradil se Shimi jeho soupeři. No pozor spíš na třeba Impozoneho, který se svým deaglem, jakmile tam spotne někoho ze soupeřů, tak by mohl nadělat problémy. Pro něj možná trošku nevýhoda byla ta, že... Pardon. Tak to se špatně podíval, jsem se přehledl o jedno jméno, on má 500 padinů, i s tou může ale nadělat problémy. Ne, ale proti Darbrovi, tam už ale přichází Dernier, se svým Avem, zůstává na 27 životech, našel i tak aspoň jeden frag pro něj. A bylo to přímo na Zurise. Je to 4v4. No a pozor na to, teď si tady hráči Sacramento přehazují to AVPčko, jako horký brambor, nakonec ho do svých rukou dostává.
hráč s nickem My Last Chance. Nevím, co se stane poté, co prostě tady třeba vypadnou v tomhle tom turnaji, jestli věší kariéru na hřebík nebo jak, když je to poslední šance. Se přejmenuje na One More Chance. Maybe one more. Prostě ještě jednu večerní dáme. No víme, třeba právě tenhle ten Exis, který tady je s tím číslivníkem, ale zkoušel najít nějaký frag, to jsem nepovedal. My Last Chance, ten tady našel systém, každopádně Queston, Darby a další ti tady přichází se svými fragy a už je ten Dernier, který by mohl zahrát tak taktéž Dernieru v tomhletom kole. Ale zkouší najít sice s Deaglem, jenže Queston, ten ho posílá bez větších problémů zemi. Darby na triple kill. 3-2, aktuální skóre, Sumpit i Sport jsou tady ve výhodě to jednoho bodu a budou na to chtít rozhodně navázat. Je tomu tak, no tak pojďme, věřme, držme palce, panděme, protože Sumpit i Sport tady si zatím dláždí minimálně v uplynulých posledních třech kolech a tu cestičku poměrně hezky. No ale teď podívej se na tu defenzívu. 5 tlumených M4, nová meta CSK, to je něco, co bys před takovými dvěmi měsíci prostě jednoduše na serveru neviděl. No a nechme se překvapit, jakým outcomem tedy budou bránit hráči Sacramento, zatím to pro ně nevypadá nikterak přívětivě. Rudko totiž upálil Axise, nicméně přišla tam odpověď, no a podívej se na to, My Last Chance jedním sprayem vypíná jak systém ataku Estona. Zuris musí reagovat, ale i tenhle ostřílený borec je na tohle krátký dotko, poslední větavé trojice nenajde ani jeden ze svých cílů a rázem je srovnáno. Jako blesk čistého nebe, takhle rychlé kolo, tohle určitě Sumpit i Sport neměli připustit. To určitě ne, na druhou stranu měli to docela těžký i proti těm M4kám, když se na to podíváš, co tady prostě My Last Chance zvládal za fragy, tak ta A1S se teď dostala do mety hold díky tomu buffu, který dostala. Osobně i já už začínám zvažovat, částečně i po tom, co jsem dostal na ní hezký skin, že bych ji začal hrát zase. Já ji hrával, když jsem začínal s CSkem, pak jsem přišel na A4. Dlouho jsem neměl rád A1S a teď, když jsem ji párkrát dostal dropnutou, tak mi úplně tak nevadila, tak uvidím. Je tam velká výhoda toho, že prostě teď za mnohem menší finance a doslova za málo peněz hodně muziky. No ale tu muziku tu tady předvádí zase i hráči Sacramento a bez větších obtíží. Jen se smrtí Derniera. Tak nachází svůj čtvrtý bod. No, pro hráče Sumpit i Sport je tohle spíš sakra, to ne. Tohle nevypadá zase znova dobře, bylo tady vedení 3-2 a jako mahnutím kouzelného proutku se to znovu obrátilo na opačnou stranu, ale musíme jako nestranní kástři minimálně v tomhle momentu samozřejmě přiznat, že ta defenziva, kterou tam Sacramento vystavilo na Ačkovém sideu, tak byla něco skutečného. Teď ale padá Dernier, velmi důležitý open, který si připisuje Queston na své ruce. Darber, velmi solidní hlavici, kterou tam vystavil svému soupeři, Moul reaguje s tělem na Zurise, ale to je pouze jediná smrt zatím v řadách týmu Sumpit i Sport. A tohle kolo zatím není rozehráno vůbec, ale vůbec špatně. Uvidíme, kdo se dostane do akce dále a bohužel je to Axis, který svým sprayem z MP9 posílá k zemi Darbra. Roská škoda, že tam právě tento mladíček v řadách Sumpy nedokázal uzmout ještě nějaký ten kill právě s tím AKčkem. No a je to pouze na systémovi, rázem z té početní převahy je tady 1v2 pro in-game lídera týmu Sumpy a ten se teď bude muset otáčet teda hodně šikovně. No, zkouší, ale bohužel na Exis se nestačí. Exis tak veme tu pitku ve prospěch toho celku díky tomu i, že má tady ty nůžky na svém kontě, respektive po svých kapsách někde schovaný. Myslím si, že by třeba jako byla šance na to, že ten devkit nebudeš moc najít. Jako vzhledem k tomu, že to máš jako kapsičku, tak si nemyslím, že by to bylo hele úplně reálné. V těch rukavicích se zase může to blbě otevírat. To je pravda, ale tak to stejně můžeš říct, že zapomeneš kód, když jsi pod tlakem a máš to jako třeba poslední 4 vteřiny na plentnutí, že jo? Ty faktory by tam musely být na obou stranách. Kdo je chytrý, hodí si ho na nametag. Proč ne? Takže nezapomeň. Každopádně můžeme aspoň ještě rychle, než tady přijdeme do nějaké akce, aspoň syncnout ten čas. Jestli tak můžeš
předčítat. 33, 32, 31, 30. Měl si o dvě vteřinky popředu, takže... 21, 21. No a teď už 26. To... Kilo od Derniera. Tak to 22. Jsme bohužel synchronizovali úplně špatný moment, zrovna takhle Dernier se dostal parádně dozad Questonovi, no a my jsme teď synchronizovaně viděli smrt kapitána týmu Sampi Deep Sport. Velmi nepříjemná to zkušenost, ale doufujeme, že se z toho Sampi velmi rychle oklepou a že pokračování tohle kola bude o něco přívětivější, ale tohle hečko bylo velmi nekompromisní. Nekompromisní až hodně nepříjemné. No a ty nepříjemnosti, ty tady jenom pokračují, rázem je to 2v4 pro hráče Sampi Deep Sport, pro ně teď docela dost nepříjemná situace. Rutko, který zkouší tady najít aspoň nějaký ten angle ze své pozice. Zuris tady ale pěkně nachází z rampy hned jedno ze soupeřů. Rutko taktéž, jenže oba soupeři už tady jsou na 100 životech, zatímco hráči Sampi Deep Sport na hodně nízkých. Rutko i tak se svými 13 životy nachází hlavu Mewla. No a teď je v 1v1 proti My Last Chance. Ten má VPčko, Rutko nemůže ale moc si vymýšlet. A hlavně, teď se tam potká se svým soupeřem, pozor na to. Ten vytušil, že tohoto je fake. No a Rutko, jak tady nabíhá, tak dostane z Deagla. Je to 6 pro Sacramento. No ale tady, tady prostě to byla schoda náhod a i schoda toho, že prostě hráči Sacramento vytušili, že tohoto bude jenom fake. No nevypadá to vůbec ideálně po tom, co jsme tady hypovali za stavu 3-2 v prospěch Sampi Deep Sport, tak jakoby se nám to vrátilo jako boomerang. Sacramento tady teď jede neskutečné bomby, neskutečné rakety, no a to celé má jeden jediný výsledek, průběžné vedení 6-3. Za mě stav, který jsme tady určitě vidět nechtěli, no ale v případě prohry Sampi, tak se můžeme ukonečit aspoň tím, že je tady uvidíme dnes ještě jednou. Nicméně Dernier nám tady dělá vše pro to, aby opravdu Sacramento si už v tomhle zápase pojistili tedy jistotu toho postupu. Axis se přidává, kompletní čistka, tady Sampi neměli nárok, no a bohužel je to 3-7, ale neklesejme na mysli, přeci jen Ancient je považován za tu více CT mapu. Vlastní zkušenosti to mohu potvrdit. No a věříme tedy společně v nějaký ten step up právě po změně stran. Mimochodem ano, jedná se o BO jedničku, tak uvidíme, co nám tady z toho právě hráči Sampi Deep Sport ještě vyksysají. Nemůžou totiž už moc zaváhat. Takže kdo zaváhá, nežere, a v tomto případě spíš kdo zaváhá, nebere mapu. A ta mapa je tady to důležitý. Queston jde docela agresivně, jenže My Last Chance ho tady čeká. Možná kdyby Queston měl trošičku lepší, lépe připravený ten Crozer placement, kdyby tam měl lépe, no tak by připsal třeba hlavu svého soupeře, on hrozně dlouho My Last Chance čekal, než vystřelil. Ale to už jsou jenom nějaký domněnky a z toho už prostě kill nezískáme. Rázem je to 4v5, Sampi Deep Sport v další nevýhodě. Hned takhle z počátku kola, respektive my už se blížíme k té jedné minutě na časomíře. No a právě tihleti hráči. Modré, takové v podstatě taktéž modré krve, ale ačkoliv českou modrou krví je Esuba, tak právě i Sampi mají modrou ve svém znaku. No a celkově ve svém designu. Je to jeden z těch modrých celků na téhle scéně. Systém, který kdyby si hlídal možná záda, tak tam třeba najde někoho ze soupeřů. Nakonec dostane dozad od Mivla. Navíc tady ještě přichází od Derniera i kill na Ruska. Zuris bere Derniera, ale Darbr. Ten padá taktéž a Zuris už je v 1v4, tohle je zase hrozně těžký pro něj. Spotnu jednoho ze soupeřů, jenže ani toho zatím nenašel. Zkouší, aspoň nachází Mivla. To je hezký, jenže zůstává na 50 životech. To je rázem mnohem méně hitů ze strany soupeřových zbraní. Minimálně třeba těch M4, ta VPčka to vždycky prostě bude za jedna tady. No a 10 vteřin do konce kola, Zuris to prostě potřebuje aspoň savenout. No, velmi neuchláchulivý výsledek, poměru 8-3 právě ve prospěch barev celku Sacramento. Tedy CIS Region v tomhle zápase válcuje, minimálně v tomhle rozložení stran tým Sampi Deep Sport.
už to vypadalo, že by ještě mohlo přece jen přijít nějaké vzchupení, ale Sacramento tady jedou neskutečné rakety, přece jen po 11 odehraných kolech už si vzali jistotu vyhrané úvodní halfy, no a ani v kole 12. to nevypadá, že by se tady Sampy měli dostat k něčemu výraznějšímu. Zasa znova, to minimálně z mého úhlu pohledu velmi nepříjemně vypadá na nějaký ten 9. bodík pro Sacramento. Ale přeci jen jsme tady fanoušci týmu Sampy. I přesto, že možná někteří nechtěně, tak tady se prostě jednoduše fandí českému týmu. No Dernier ale velmi rychle se snaží utišit jednotlivé fanouškovské hlasy, protože ten se snaží získat co největší možný fanklub právě pro tým Sacramento. A proč ne, právě takovéto tier 3, možná 4 týmy nějaké ty fanbasky potřebují. No a proč zrovna by tento tým nějaké ty fanoušky do svých řad nemohl nabrát? No Dernier se zatím ukazuje jako velmi dobrý star player právě tahle sestavičky. Aktuálně na triple killu v tomto kole Movel tady teď jedním spraydownem najde zbývající dvojici hráčů. Parádní defenzíva, tady je třeba před touhle pětici hráčů smeknout klobouček a hlavně před Dernierem, protože ten, co předvádí, to je něco neskutečného. I přesto, že není zas tak odskočený v rámci jednotlivých killů, tak už je to v dalším zápase, kdy prostě jede bomby a soupeři na něj nejsou schopni žádným výraznějším způsobem zareagovat. Je to tak, Dernier tady prostě dává ty důležitý fragy a to je u něj hlavní. Stejně tak třeba i právě Mjubel, kterého tam vínáme taktéž, že tam střílí ve správnou chvíli. Bývá často ve správný čas na správném místě, no a to je v této hře prostě důležité. A možná i proto mají Sacramento už 9 na svém kontě a Sampy se nějak teď nechytají. To pro ně není vůbec dobrý, oni by potřebovali ideálně vyhrát tenhle ten zápas a v tu chvíli už by měli pro dnešní večer klid. Pokud prohrajou, jakože zatím, nezlobte se na mě, to vypadá tak, že asi jo, ale může se stát cokoliv potom za ty CTčka samozřejmě, tak ještě budou muset nastoupit do toho dalšího zápasu. A to už nebude zas tak jednoduchý. Tak uvidíme, co nám když tak ten zápas přinese Dernier, který tady přichází dozad dvojice soupeřů. No, nakonec teda nachází Rutka s Urizou, střílí, ale bylo to už jen tak tak. To bylo s ostřejmýma ušima. Imponzony společně s Exisem přichází každý s jedním fragem a už jen Zuris v 1v4. Sice Imponzony na 5 životech, no jenže od Exise, když dostaneš přes smoke, tak jsou to double digits na straně Sacramento. Českému fanouškovskému vůku se to sleduje opravdu velmi špatně. Sampy Tipsport tady je opravdu jsou vláčeni jako bezvládné tělo. Zatím opravdu se jim nedaří nějakým způsobem najít ta důležitá kola, to důležité killy. A hlavně ani ta ekonomika nějakým způsobem se jim nedaří ustavit na nějakých těch lepších nákupech a podobně. Takže by teď přeci jen nějaké to světlo na konci tunelu, 4v3, no ale právě v ní Mylas Chance odchytává Darbra. Na malou chvíli už jsem chtěl říct, že se dost možná bude muset potkat i se Zurisem, tenhle souboj je nakonec na programu ten není, no ale podívej se na to, Axis na double killu, parádní čistka ačkového sideu, neskutečný retake. Proti tomu se hraje strašně těžce, Sampy Tipsport tady nemají ani žádnou individualitu, kterou by se mohli případně opřít. OK, Zuris tam je na 8 killech, Darver s Rutkem na 7, ale když to porovnáš s Axisem a Dernierem oba na 15, tak tady prostě jednoduše ty souboje pro tým Sampy Tipsport úspěchem nekončí a my musíme doufat je na pouze ve změnu, po změně stran. Poslední kolo první poloviny je tady, no a doufejme, že jej vyhrají právě hráči Sampy Tipsport, kteří do něj vlétnou se všemi primárními zbraněmi. Zuri zná VPčku, co víc si přát. No tak doufejme, že právě ten střelec ze strany Sampy Tipsport se předvede jako například na Saska E-League. Minimálně v začátku celého toho splitu letního, kde střílel neskutečný bomby. Pak to zase trošičku na chvilku zapauzoval. No a teď by mohl snad se zase ukazovat krásně. Systém ten otevírá tady svým fragem na Derniera. No ale tady teď ještě Exist zkouší najít wallbang na Questona. Musí mu tak nepříjemný hity, ale
není to furt tak hrozný. 4-5, Sacramento nejsou ve výhodě, rozhodně ne. No ale Sampy si to musí hodně dobře pohlídat. Zorys, ten už tady ukazuje svůj um s AVPčkem, nachází Exise. Na Impulzony ho tady přichází nějaký ten smoke Molotov. Ten Molotov už ho bude hodně pálit, protože než on stihl utéct, postrácený systém, ale pozor na malý last chance. Nějakým způsobem se dostal až na ten samotný site. A to je trošku problém. Našel tady svůj první frag. Mule, který ale přichází mezi tím dozadu Queston společně s Ruskem silně, ale postarý last chance v jedné V3. Tady si myslím, jestli nespotl někoho ze hráčů Sampy Discord, ale Zurys, ten spotl jeho. S double killem ukončuje tohle kolo aspoň 4 svítí na straně Sampy Tipsworth. S tím se furt dá něco dělat, pokud ideálně vyhrají Sampy. Teď ty pistolky. No, co si budem tady týmu Sampy Tipsworth, nic jiného extra nezbývá. Tady pistolky nebo nic, asi takhle bych to pojal. Protože v případě, že se Sacramento dostanou už na svůj 12. bodík, tak to nebude vůbec pozitivně vzlížející situace. No a věřme, že nejen Zurys, ale i zbytek týmu Sampy se teď dá nějakým způsobem dokupy a že jim to za ta CTčka bude střílet. Jak už jsem zmiňoval, Ancient je v kuloáre hráčů CSGO považován za tu více CT mapu. No a pojďme si tedy užít tu defenzivní podívanou ze strany české organizace, nicméně zatím to vypadá na koncert systéma s Questnem, OK. Velmi solidní kille, které tam přicházejí, nicméně odpověď ze strany My Last Chance, který rázem je poslední v 1v3. Ale hity up close by sice mohly pro něj znamenat nějakou tu jistou výhodu, ale hráči právě z té strany si to zvládli pohlídat, ale parádní práce Questona, kterou jsem tam považoval za vyřazeného z boje, ale ten výborně step up 0, postaral se, tuším o 2 velmi důležité killy, tak pojďme, první krůček je tam, teď jenom postupně vyplňovat tu tajenku, která bude, doufujeme tedy nakonec, o něco lépe vyhlížející než aktuální situace pro tým Sampy. Teď musí prostě Sampy zabojovat, navázat na ty vyhrané pistolky, nebude to jednoduchý proti Digum. Ale pořád mají lepší zbraně, mají MP9, mají Famase, mohlo by se to povést. Jenže Mule, ten je tady zrovna s tím Tech9em, jediný z hráčů na straně Sacramento, který nemá Deagla. No tak zkouší trošku agresi, navíc Dernier bere svůj frag na systém a Zurys nachází jen jediného soupeře, Miles Chan se tak o něj postaral. I když sám zůstal na docela nízkých životech, Quest to nachází pěkně do smoku Miles Chance. Je to 3v3, určitě skóre, které by si nepředstavovali sám pěty v původně, ale lepší než nic. Lepší než nic, dáme ho. Dá se s tím stále dost pracovat. Stále to můžou zvládnout. Tak jim musíme věřit. Případně věřte, kterému týmu fandíte vy, ale já věřím tomu, že právě tady u nás na našem českém streamu budete všichni fandit Sampy. Protože je to jeden z těch našich zástupců, stejně jako třeba Headhunters. Na tomto turnaji CEE Champions, kde můžete, respektive kde tyhle ty týmy můžou potkat poměrně zajímavé a silné soupeře ze zahraničí. Pozor ale na Exise, který se svým teammatem dostává na to bečkové položiště. No a teď, tady musí už ale hráči Sampy Tipsworth točit, Rutko padá. To je začátek celého tohoto retakeu a neúplně příjemný, to je nějaký náznak možná nepovedení se. Jenže Darber to ještě bude zkoušet, Queston tady nachází Exise. Navíc tady bude chtít právě třeba ten Darber najít nějaký z těch fragů dále. Jenže na rampě, tam už se o něj stará Mule. No a teď pozor na Impulzonyho, Queston o něm ví, přijde si tam pro něj a teď musí ještě stínout ten defuse a on má devkit. 6 bude svítit na straně Sampy Tipsworth, ale dalo jim to zabrat. Ríšo, Queston a pojďme, jedem Sampy, 6. bodík je tam. Postupně to doplňujeme a postupně dotahujeme náskok soupeře. Týmu Sacramento, no teď budou právě hráči na té straně odporovat nějakým tím primárním nákupem, ale pojďme se na to, My Last Chance tady bylo očividně v tom minulém kole přichutí a nebýt Questona, tak by to mohlo vypadat opravdu velmi nemile. No doufejme, že kolo 18. zase bude nějakou tou milou zprávou do řad příznivců Sampy. Queston ale míjí svůj opening shot, obrovská škoda, že tohle se nepovedlo protože kapitánovi celku Sampy a naopak je to model, který otevírá tohle kolo. Zurys však dobře reaguje na My Last Chance. Uvidíme, jestli si tam hráči Sampy pohlídají příchod Derniera. Zatím to nevypadá, že by chtěli hrát nějak extra vytaženě.
a Dernier tak bude muset odhalovat kousíček po kousíčku, tak aby získal ty indicie víceméně odznova, protože tam nedokázal zachytit žádné větší info. Tady každopádně na rampě tuší výskyt Movila, který nám celé tohle kolo otevřel, tak teď za asistence Derniera dost možná začne dobývat V-čkový side. Darver, který si tady ještě pomůže s hečkem, žádný damage nakonec nestropí, minimálně ne s tím výbušným granátem. Teď ale Darver jde dopředu, bere mu vala. Však je to dříve trojka, které tady přihlížíme, Axis v ní však bere Darvera a rázem je to velmi nepříznivě vyhlížející situace 2v3. Systéma Queston teď stojí proti mírné přesile, navíc bomba tiká stále a stále rychleji. Tohle kolo nevypadá vůbec ideálně pro barvy Sampinu, ale vzpomeňme na to kolo minulé, tam se Queston rozjel, nakonec double killem v samotném závěru kola to dokázal urvat pro sebe, ale tady žádná repetice toho minulého kola nebude, tady si Sacramento došli pro 12. bodík, no a podívej se na tu ekonomiku na straně Sampy, tohle není obrázek, který chceme vidět. No rozhodně ne. Tady je strašně málo peněz na jejich straně a z toho prostě nemůžou vyžít. Ani jako... Tady si to označí jako rodiči samoživitelé. Tohoto... To nejde uživit se v 5 lidech jen za takovýhle drobáky. Nakonec z toho vzali aspoň pětici digů, k tomu nějaký ten Kevlar, jenže exist, ten už tady první z těch digů ničí. Zabil tam systéma. A budeš tím pokračovat. Každopádně Dernier, ten společně s Miles Chancem, ti pokračují za svého teammatea. Navíc Miles Chance, ten už se teď dostává k tomu bombantu. Queston a Zuris, tahle dvojice střelců. Teď asi jim nezbývá nic jiného, než prostě nějak zkusit třeba ten retake, nebo spíš exit frag pro mě bude důležitý, jenže musí si dávat pozor třeba na to, že Miles Chance má AWPčko ve svých rukách. To může být velký problém, který by tady mohl nastat. Ten se hlídá hlavně cestu poblíž tomu, kde se hráči Sampity Sport momentálně nachází. Tady už je jistota, že to bude 13 na straně Sacramento. Bohužel. Který jsme si úplně asi nepřáli, nicméně alespoň jeden exit v tomhle tohle přijde ze strany Questona, jen teď to nepřehnat s nějakou tou zbytečnou píkovanou. OK, Queston si to uvědomil, no saveuje alespoň tady M4, nicméně zbraň to bude zase znovu dost možná opuštěná v řadách Sampy, nakonec si tam Zoris dokoupil alespoň tu měkkou M4. No a celkově je to takový smíšený nákup, který teď bude mít ta CT strana, a tedy česká organizace fotbalisty Jakuba Jankta samozřejmě. Myslím si, že obecně známý fakt, ale proč to nevypíchnout třeba pro nějaké nově příchozí fanoušky českého CSK. No, tady zajímavý crossfire, který byl vystaven na bečkovém sideu, nicméně postupné rozebíračky v podání Movela. Ten už našel aktuálně dva killy, ale třetí už nepřidá, Rutko bere kill, systém taktéž, no a Miles Chance poté, co usmrtil Zurise, tak byl poslán na ten svět taktéž Rutkem. No, sedmé kolo je tam, naděje stále žije. Rozdíl v uvozovkách pouhých 6 kol proti tomu, co jsme tady viděli. Tak pojďme na to. Sampy a stíhací jízda. Name a better duo. Přesně tak. Tohoto ještě může určitě vyjít, pokud se Sampy pořádně rozjedou. Tady by to chtělo zapojit pořádně Zurisův aim, Questonovy zkušenosti. No a stejně tak i ty dobré vlastnosti všech zbylých hráčů, které asi nemá smysl dále vyjmenovávat. Tak uvidíme, jestli se to povede. Jsou za CTčka Sampy. Tohoto by jim mělo jít lépe. Jenže to je vždycky to. To, že by to tak mělo být, neznamená, že to tak prostě bude. Ale my samozřejmě věříme tomu, že ano. Takže uvidíme, nezbývá než věřit. Zuris, který tady otevírá svým killem na Derniera, chtěl by určitě vzít tam ještě i toho dalšího hráče, tím je tuším exist úplně takhle nevidím. Ne, Honik. Mimo, který mezi tím zkouší nějaké ty Wallbangy, Exist posílá Molotov na pozici, kde ale nikdo z hráčů z Sampy Team Sport momentálně není. No a právě ti střelci. Ze strany Sacramento budou mířit pravděpodobně na to Bčko. Tak vidíme. Na co tam přijdou krom trojice soupeřů? Queston, Zuris a Darbr. To jsou ti tři hráči, kteří momentálně čekají na tom, co se tu. A čekají netrpělivě na příchod svých soupeřů. Impulzony, ten už tady přichází pro bombu.
za svými teammatey a pokud tam zamíří, budou se tam vážně muset tedy starat o tohleto trojici. Tohleto není hustá dvojka, tohleto je prostě hustá trojka. Tohleto není politická kampaň, ale tohle je CSko. A my chceme vidět, že to CSko vyjde pro Sampy ideálně. Darbr s Rutkem přichází každý s jedním fragem, to sice padlo, ale Darbr bere ještě další z fragů. Teď už je to Exis v 1v4. Tohleto by mohlo právě celek Sampy Tipsport zvládnout. Exis to nemá vůbec jednoduchý, navíc tady se potkává se systémem trošičku nevhod. Doslova tady se skočil radši ze zdi, no a systém ho poslal za letu ještě k zemi. Osmička na straně Sampy Tipsport. Je to 5 bodů za Sacramento, jenže právě ti jsou teď na hodně nepříjemných financích. No, poněkud zajímavý obrázek za tu teroristickou stranu, přeci jen jsou to právě ti útočníci, které často vidíme s peněžním nadbytkem. Jsou to ale Sampy, kterým se podařilo nějakým způsobem zresetovat ekonomiku svého soupeře a doufejme, opravdu skřižme prsty, co to jde, že tohle kolo Sampy pohlídají, protože tohle je run, který nutně Zurisa spolu potřebují získat. Pokud by tady přišel nějaký čok, tak by to bylo obrovský bruser, no ale systém se Zurisem dělají, že pro tam je přesně to se nestalo. Zabrou po jednom kilu, navíc Zuris velmi nekompromisně posílá jeden pěkný letní pozdrav Majlastrencovi. Dernier sice kráčí na ačkovém sajtu, nicméně Queston tady bude připraven, nejen na něj, ale i na Bůvela. Clean and easy, kolo pro tým Sampy, no a rázem je to o 4 kola, rázem jsou Sampy na dostřel, no a pojďme jedno kolo double digits a potom už jenom sprint. Poslední rovinka, která zbývá na tu stíhací jízdu. Tady zatím Sampy Tipsport zvládají, dalo by se říct, s velkou grácií, protože ten deficit, který tady panoval po té první polovině, tak byl opravdu nepěkně vyhlížející, ale rázem je to skoro přeci jen o něco zajímavější. Je to tak. V tom minulém kole doslova bylo clean and easy, ale hodně clean. Tam nepadla jediná damage na stranu Sampy Tipsport. Na stranu jejich hráčů. No a to už je prostě pořádný clean and easy, to už nám něco ukazuje. A teď doufejme, že tam Sampy Tipsport tak budou takhle navazovat. Potřebovali by se už dostat na to double digits, potřebovali by pak postoupit co nejvýš, dohnat a předehnat své soupeře a mít prostě pro dnešní večer už volno s tím, že jo, postoupili jsme jako vítězové, nazdar. Tak uvidíme. Uvidíme, jak se jim to povede. Budeme jim určitě v tom věřit. Samozřejmě, pokud fandíte Sacramento, tak teď jste tu vítáni. Já spíš spolehám tak nějak na to, že asi většina místních bude prostě fandit českému CSku, českému týmu. Tak to tak trošičku jsem i pojal. Tak uvidíme, protože právě hráči Sacramento, tenhle CIA je celkem, jak už si říkal ty, se dostává hodně nepříjemně na bečkový save, ale systém, ten tady drtí jednoho hráče za druhým, vzal už dva, bere i třetího, bere existe. Dochází mu ale náboje na Mewva, to je škoda, pokud by tam poslal ještě tu tečku, bylo by to hezký, Darbr se ho ale postaral o Derniera, no a Rutko bere Mewva. Tohle bylo téměř clean and easy a desítka svítí na straně Sampy Tipsport, Sacramento opět na hrozně špatných penězích. No, systém zavřel vrátka, nešlo nic, tady Sacramento se nedostali vůbec k ničemu. In-game leader týmu Sampy, tak to tam vyčistil opravdu neskutečně insane gameplay v podání tohoto borce, no a doufejme, že Sampy to motivuje v tom dalším pokračování, v tomhle dobře nastoleném trendu, přeci jen zatím velmi sympaticky vyhlížející hra za tu CT stranu. Já jsem na to upozorňoval, že pokud získají Sampy v rámci té úvodní halfy přeci jen aspoň to čtvrté kolo, tak by se nám to tady ještě mohlo zdramatizovat, no a opravdu. O pár kol později, here we go. Teď hlavně pohlídat kolo proti Diglum, ty bývají vždycky velice nepříjemné a moc dobře, asi všichni čeští fanoušci známe, jak dokáží právě tato kola ovlivnit jednotlivé zápasy. No systém otevírá tohle kolo se svým hečkem na Axise, Queston pokračuje na Majlastrence, rázem 5v3, no ale dejte si hoši bacha na tenhle bčkový take. Tady ještě Sacramento neřekli své poslední slovo, ale i tak věřím, že si to tam ta bečková defenzíva pohlídá, jmenovitě už tam jsou dorotováni hráči hned a tři, Darver, Rutko a Zuris, tam teď jsou těmi stěženími v rámci bečkového položiště, no a doufejme, že tam opravdu nedovolí svému soupeři nějaký větší manipulací prostor. Zuris bere hlavu na Imposonyho, Dernier ale každopádně zvládl velmi solidně usmrtit Darbra.
Tohle ale musí být zamítnuté pokračování pro tohoto borce. Je to tak, Rudko nakonec bere ten vůbec poslední kill tohoto kola. No a je to 13-11 z pohledu týmu Sacramento. Ti si určitě takhle nepředstavovali tu druhou halfu. Já si myslím, že po první polovině 11-4 určitě toho nečekali. Sampi už se dostali na skore, které měli jejich soupeř za první polovinu. No a chybí jim dvě kola na to, aby dorovnali. Samozřejmě nemají to teď vůbec jednoduchý, protože soupeř už se tady dostal zase k fullbuy, k utility, k pětici AKček. Zuri se ale stále třímá ve svých rukou AVPčko, se kterým tady může čarovat, jak on už to umí. Škoda toho, místo toho molotovu, který tam teď letěl na Exise, protože ten by ho mohl vypálit z jeho pozice doslova. I tak, Exis teď oslepen, bude ale se snažit tam najít někoho, Zuri se o něj bez větších problémů stará. Navíc bych chtěl najít ještě dalšího ze soupeřů. Škoda, že možná teď už tam poslal ten smoke a nesledoval dál, protože by si tam mohl připsat frak. No ale tady přišel totiž frak na systém a to byl trošku problém. Zuri si to stále vyčkává, protože jeden ze soupeřů tam mě přítal, ten molotov, ten pálí. Odmluvila hodně nebezpečně, až Zuri se upálí úplně. Ten si prostě zahrál teď na mistrané na Husa. Poměrně nedobrovolně, stejně jako právě ten jmenovaný. Ta jmenovaná historická postava našich dějin. Navíc tady Imposony připisuje další frak. Teď už je to 2v4, to už pro Sampi zase nevypadá tak dobře, jak to vypadalo původně. Ale ještě se s tím dá něco určitě dělat. Třeba když Darber právě zaujímá tuhle tu pozici v tomhle rohu, mohl by tady něco připsat. Musí ale dávat pozor, protože tady jde hned dvojice hráčů za sebou právě z tohoto místa. On ale ví už o tom, že tam půjde Dernier. Vychází tam flashe. Spotu tady Derniera, jenže Muvel, ten se o ně postará z druhé strany. A Queston je v 1v4 a nepředpokládám, že by to nějak více zkoušel. Ten půjde prostě pro sich na AVPčka. To je teď asi to hlavní na straně Sampi Team Sport. Bude to 14 u Sacramento, to už je trošku problém pro Sampi. Protože sice se dostali blízko, jenže tohoto je takzvaně so far so close. No, stále to ještě není ten nožík na krku, jakoby se dělo v podobě tedy 15. kola na straně Sacramento, ale už to bude opravdu velmi přibližující se nožík, to bude už taková nepříjemná close situace, za které se tam Sampi Team Sport nebudou moci dovolit ztrácet až tolik. Ale jediné plus, které tady z tohle kola můžeme opravdu alespoň uzmout, tak je fakt, že tady bude ekonomika do kola s pořadovým číslem 26 a Sampi Team Sport tak tady budou mít do ještě nějaké ty poměrně solidní prostředky na to rvát se ještě i o toho případné vítězství. Ještě jednou seriál fraků minulého kola, které ale bohužel nakonec úspěchem pro české barvy neskončilo. Ještě jednou se tady podívejme na samotnou koncovku z toho POV Movela, který si tedy připsal poslední zářez na svou pažbu. No 14-11 a double up setup, který vidíme na straně Sampi na Enchantu. Troufám si říci právě, že za CT poměrně obvyklý obrázek, nebo ne, že zase tak obvyklý, ale není to žádná rarita, něco jako třeba za teroristy na Infernu nebo něco podobného. Myslím si, že tady to je úplně v pohodičce. Vytasit nějaké ty dva AVPčka, no a doufujeme, že se jim s nima hráčům Sampi bude dařit, protože teď už jsou opravdu jejich soupeři ohromně blízko a Sampi si nemohou dovolit zaškubrtnout. Rozhodně si nemůžou to dovolit a budou se snažit tím pádem tady nenechat nic náhodě a nenechat nic soupeři. Nebudou to být ale vůbec jednoduchý, protože tady prostě Sacramento i tak začali už zase tlačit na pilu ze strany těch teroristů a Bčkový site je tady docela prostupný, bohužel. Minimálně zatím se mi to tak vždycky jevilo. Je prostě to Bčko. Sampi nějakým způsobem tady prochází, respektive Sampi ho nechávají volnější svým soupeřům, ačkoliv tam jsou třeba ve víc hráčích. Tak doufejme, že teď třeba už si to pohlídají lépe, protože mně to přijde, že Sacramento z většiny chodí na to Bčko. No ale Queston, ten tady nachází aspoň Derniera, nevíc Darber, pak ještě ten frak, Queston sice padl. Darber zkouší do toho smoku, tomu ale k ničemu nejsou, dochází náboje, když proběhne smokem, to je velký problém. Přišel tady noscope a Zuri si v 1v2. Teď si musí dávat ale hodně velkého majzla. Je s AVPčkem, posílá ale neskutečný noscope na Exise. A teď musí už jen na toho plantujícího Mjova, který položil tady bombu a je za soupem. Respektive on už to stáhl na rampu. To si Zuris musí ale rychle uvědomit. Musí si rychle hlídat tuhletu pozici. Tam, kde má svého soupeře, tam to musí pohlídat co nejlépe. Tady předpokládám asi možná jako udělat ten fake plant, pardon, fake defuse. Nebo taky ne, posílá tady smoke. No a tím se mu prozrazuje jeho soupeř.
Tady se zkouší najít nějakou dobrou pozici na ten defuse a bude to zkoušet držet. A on to drží a on to udrží. Tohoto mi prostě nebude dál zkoušet. Zuri se tak schová ještě za ten sloup. Jenže pozor na to, tady mám, Zuri si ještě přišel o to AVPčko, to mohlo být docela průšvih pro toho distrace. No, Zuris si teď udělal takový menší přípravný kurz na stáří, prostě udržet to někdy musíš, chtě nechtě. Nakonec to vyšlo na výbornou a Sampy se tedy mohou radovat z zisku 12. kola. Ještě si tady připomínám ten stick toho diffuzu. No je to o dvě kola, Sacramento každopádně i nyní budou útočit se sacramentsky dobrým nákupem. Utilita je tam úplně bravurní, stejně taky ty primární zbraně. Tady znovu se Sampy Tipsport budou muset blísknout v tom možná nejlepším světle. Tady teď Darber s plečem půjde dopředu, bere ale pouze jeden kill navíc Axis. Bere za dva, Dernier se přidává na Questona, tohle je rozpad. Ajajaj, tohle není vůbec, ale vůbec ideální, rozpadlo se to jako německá vojska v Rusku. No a je vidět, že Sampy Tipsport budou opravdu muset hrát na ten overtime a tohle není obrázek, který bychom si rádi představovali. To ne, to určitě ne, tady prostě už systém Azuris jen tíhnou aspoň za tím savem. A to je to nejvíc, co si z toho můžu asi odnést. Ideálně by byl aspoň ten exit frak, ale to je strašně velký zisk s malým ziskem, dovolím si říct. I kdyby se to systémovi mělo právě třeba teď povést. Tak, jakože se mu to asi nepovede, nemá už ani jak, protože všichni soupeři jdou prostě tak tež pro ten safe, radši do víc zabezpečí. Exist tam byl kousek od toho, aby vybuchnul. To by mohl být aspoň takhle hezký exit frag. Hele a Sacramento, ti jsou na matchpointu. To dokonce. Hned na třech. No, není to ideální vzhled. Tohle skoro mnohonásobně radši bych to viděl, ty čistička prohozené, ale co už, taková je realita. A Sampy Tipsport tak tady s neúplně přesvědčivým nákupem budou muset zmizíkovat rozjeté hráče Sacramenta. Ti mají to momentum z předešlého kola, no uvidíme, co bude. Sampy tady musel získat ten open kill a to se daří. Nachází Derniera a to je velmi dobrý úspěch pro tohoto borce, protože Dernier už nám tady toho ukázal mnoho. Teď ještě vystavit stopku Movelovi a to se Questonovi nedaří. Movel ale nenajde Rutka, toho posílá k zemi až Imposony, takže alespoň tradovačky, které nám z toho dělají třeba trochu. Darber tady bude připraven up close, na Axise bere ten velmi důležitý kill, nicméně tady ten plant nakonec bude uskutečněn. No a 3v2 retake proti hráčům s Nikem Mylas, Penta Imposony, právě ten druhý jmenovaný pro sebe, ale bere double kill a tohle už nevypadá vůbec dobře. Zuri s rázem v 1v2, vytasil parádní hlavu, ale nemůže počítat s tím, že Mylas Chance tam volkuje do záda. Tohle je GG. 16-12 vyhrává tým Sacramento a máme tady tedy prvního postupujícího ze skupiny C. No, drobně zatlačíme slzu, ale chystejme se na další utkání, protože již za několik, troufám si říci, málo okamžiku se Sampy Tipsport postaví na server znovu a budou se snažit oni o napodobení právě svého soupeře z tohoto zápasu, ale za mě parádní podívaná, které jsme tady přihlíželi. Rozhodně si myslím, že tohle byl moc hezký zápas, který jsme mohli teď vidět, kterého jsme byli svědky. Tohleto se prostě povedlo i tak, škoda, že Sampy to nevyšlo samozřejmě, ale já si myslím, že mimo to prostě tak to byl hodně povedený zápas a nádherná podívaná, jak už jsem říkal, prostě myslím, že tady si fanoušek nemá na co stěžovat, samozřejmě ano, prohráli to Sampy, to jsme nechtěli vidět, ale berme to tak, že pořád je tam ta šance, aby Sampy postoupili z tohoto GSL formátu skupin, stačí jim vyhrát ten poslední zápas a ten by se mohl povést. Přesně tak, jestli se povede a nebo odejdou Sampy Tipsport s prázdnou, zůstajte na streamu, dozvíme se to už za pár desítek minut, každopádně stay tuned. A zatím já se šenou.